Vítám vás v dalším videu. Tentokrát se podíváme na praktické příklady s kontingenčními tabulkami. Mám pro vás připravených 9 slovních úloh týkajících se analýzy prodeje bot, které společně krok za krokem projdeme a které by vás měly naučit efektivně využívat kontingenční tabulky. Pokud se vám těchto 9 příkladů bude líbit, tak mám ještě připravené i další sady úloh, které se týkají zase jiných typů dat, jako je například analýza docházky zaměstnanců nebo plánování úkolů, které jsou dostupné pouze členům mého kanálu. Takže pokud se chcete opravdu zdokonalit v kontingenčních tabulkách, určitě zvažte členství. A ještě bych chtěl říct, že si vážím každého, kdo se stane členem mého kanálu, protože díky vaší podpoře můžu vytvářet stále další a další obsah a zvyšovat jeho kvalitu. Nejdříve se pojďme podívat na zdrojovou tabulku, kterou máme na prvním listu, který se jmenuje Data. Máme tady tabulku o prodejích nějakých bot, kde v prvním sloupci máme ID, vždycky vlastně toho prodeje, pak tam máme v dalším sloupci model konkrétní boty, pak značku, pak nějakou kategorii boty, barvu boty, velikost boty, cenu té boty, datum, kdy jsme ji prodali, poté množství, kolik si zkrátka ten daný zákazník koupil a nakonec je tady ještě výpočet, vlastně kolik jsou tržby, to znamená ta cena krát to množství je potom spočítáno tady v tom sloupci tržby. Pak je tady region, ve kterém jsme ten prodej udělali, takže řekněme, že máme několik poboček, v každém regionu máme jednu pobočku a tam zkrátka došlo k tomu prodeji. A nakonec máme ještě hodnocení té boty. Ten zákazník ji nějak ohodnotil, 5 by měla být nejlepší, někde to hodnocení tady není. To je jediný soupis, kde jsou prázdné buňky. Tak a pojďme se podívat na první úkol, respektive první otázku. Tak já přepnu na další list, první otázka a ta zní: zobrazte počty prodaných kusů a tržby pro všechny modely bot rozdělené podle značky tak, aby se dala kontingenční tabulka snadno aktualizovat, když se do zdrojové tabulky přidá nový řádek. A potom je tady, že přidejte do zdrojové tabulky následující řádek a kontingenční tabulku aktualizujte. Takže budeme chtít až nakonec, pokud tu tabulku už vytvoříme, tady ten řádek vložit do té zdrojové tabulky a načíst ho znova do té kontingenční tabulky. Tak já začnu tím, co je tady v té první větě, vlastně v druhé polovině, tak, aby se dala kontingenční tabulka snadno aktualizovat, když se do zdrojové tabulky přidá nový řádek. Takže budu chtít tu kontingenční tabulku mít vytvořenou tak, aby se snadno načetly nové řádky, které se přidají do té zdrojové tabulky. To se dá udělat tak, že se ta zdrojová tabulka převede na tabulku. Pojďme na to. Tak přepnu zpátky na list data, označím si jednu jedinou buňku v té zdrojové tabulce a stisknu klávesovou zkratku Ctrl+T. Tím se mě Excel zeptá, jestli z toho chci vytvořit tabulku. On na základě té jedné označené buňky odhaduje celou souvisle vyplněnou oblast, což je tady teda A1 až L201. Kdyby to tak nebylo, můžu to samozřejmě upravit, ale normálně to odhadne většinou správně. Tabulka obsahuje záhlaví, ano, skutečně první řádek je záhlaví, takže vlastně všechno je tady správně, pouze kliknu na OK a jakmile to udělám, tak od teďka už je to celé jedna tabulka. Excel už zkrátka ví, že to jsou buňky, které k sobě patří, předtím to nevěděl, předtím to bylo jenom buňky, které byly vedle sebe vyplněné, teď už opravdu ví, že to je jedna tabulka a díky tomu se s tím bude dát právě jednodušeji pracovat. Za chvíli si ukážeme jak. Jakmile je to tedy tabulka a mám v ní kurzor, tak se nahoře na pásu karet objeví nová karta návrh tabulky, kde můžu úplně vlevo změnit název tabulky. Tam je automaticky napsáno tabulka 1 a já to můžu přepsat a taky to udělám. Kliknu do toho tabulka 1 a místo toho napíšu tenisky. Stisknu Enter a od teďka se ta tabulka jmenuje tenisky. Pokud budu chtít vytvořit tu kontingenční tabulku tady z té zdrojové tabulky, která se jmenuje tenisky, tak nejjednodušší postup, jak to teď udělat, je, že na té kartě návrh tabulky kliknu tady na tlačítko Souhrn pomocí kontingenční tabulky. Když to udělám, otevře se okno pro tvorbu kontingenční tabulky, rovnou jako zdroj se mi právě nastaví ten název té tabulky tenisky a já ji budu chtít mít na tom listu, kde je ta první otázka, takže budu muset zvolit existující list. Tím se mi přesune kurzor sem do toho políčka umístění. Já přepnu na list otázka 1, nebo první otázka, a kliknu na nějakou buňku, kam budu chtít vložit tu kontingenční tabulku. Doporučuji většinou dávat tu kontingenční tabulku trošku níž, takže třeba ji dám až tady
do buňky A7, protože někdy bychom mohli chtít dát do té kontingenční tabulky filtry, které se potom dávají nad tu kontingenční tabulku, tak aby se tam ty filtry případně vešly. Takže dám ji do buňky A7, kliknu na OK a základ mám vytvořen. Teď už je to vytvořené tak, že když zkrátka přidám nějaký nový řádek do té zdrojové tabulky, bude se to dát snadno načíst do té kontingenční tabulky. Pojďme teď tu kontingenční tabulku vytvořit. Co v ní vlastně budeme chtít vidět? Teď se budu věnovat vlastně první polovině té první věty. Zobrazte počty prodaných kusů a tržby pro všechny modely bot rozdělené podle značky. Takže budu chtít vidět počty prodaných kusů a to se dá zjistit samozřejmě z toho pole množství, z toho sloupce té původní zdrojové tabulky, kde jsme vždycky měli počet bot, kolik si ten daný zákazník koupil. Tak když vezmu to množství a přetáhnu ho do hodnot, protože to je pole obsahující čísla, rovnou se mi sem vloží součet z toho pole množství, právě protože obsahuje čísla a my součet chceme. Takže sečtené všechny kusy všech bot, které jsme v té tabulce vlastně prodali, je 245. A my ho budeme chtít rozdělit na základě těch jednotlivých modelů bot rozdělených podle značky. Pardon, ještě jsou tam tržby, tak ještě jedna věc. Kromě množství chceme i tržby. Vezmu teda i sloupec tržby nebo pole tržby, vložím ho také do hodnot a protože je číselné, tak se tam také automaticky vloží součet z tržby, což je celkově nějakých 463 000. A teprve teď tedy se rozhodnu, že to budu chtít rozdělit podle jednotlivých těch modelů a jednotlivých těch značek. Takže vezmu si tady model a dám ho ideálně do řádku, protože tam je více hodnot, doporučuji, můžete to dát do řádku i do sloupců, ale pokud je tam více hodnot, zkrátka těch modelů je celkem hodně, je lepší, když se to dá do řádku. Lépe vypadá tabulka, když má více řádků, než když má více sloupců. Takže takhle vidím už pro každý jednotlivý ten model, kolik jsme prodali kusů a kolik jsme za něj utržili, ale my to ještě chceme mít rozdělené podle značky. To znamená, že se ještě vezmu značku a tu značku také přetáhnu do řádku, ale nad ten model. A když to udělám, tak každý ten model je zkrátka pod nějakou značkou a tu značku vždycky můžu takhle tím plusem, minusem rozkliknout, rozevřít nebo rozbalit nebo zase zbalit. Takže takhle by ta tabulka měla vypadat. Vidíme jednotlivé značky, dále rozdělené na jednotlivé modely a u nich vždycky vidíme množství prodaných kusů a tržby nejen pro ty modely, ale pak dokonce i pro celou tu značku. Nakonec se tady ten dodatek, přidejte do zdrojové tabulky následující řádek a kontingenční tabulku aktualizujte. Tak, já si označím ten řádek, samozřejmě bez toho záhlaví, pouze ty hodnoty, které budu chtít přidat do té zdrojové tabulky. Označím si je, skopíruju je, nebo je můžu i vyjmout, ale já je skopíruju, Ctrl+C, přepnu na ten list data, tady si scrolluju úplně dolů a postavím se tady na vlastně další buňku z dalšího řádku, jenom jedna stačí, když označím jenom jednu buňku stačí. Stisknu Ctrl+V, tím to tam vložím a ta tabulka by se automaticky měla rozšířit o ten jeden řádek, pokud ho vložím těsně pod tu tabulku. Pokud zkrátka nevynechám žádný řádek. Kdyby náhodou se to nestalo, kdyby náhodou se ten řádek nezahrnul, tak je možné tady úplně vpravo dole najet vždycky na ten pravý dolní roh té tabulky, kde se objeví kurzor jako takováhle dvojšipka, za tuto vzít a tou můžete tu tabulku takhle zvětšovat, zmenšovat, zkrátka rozšiřovat nebo naopak ubírat řádky a tím to případně upravit. Každopádně mě se to tam automaticky zahrnulo, takže to je v pořádku. Vrátím se zpátky na list první otázka, podívám se do té kontingenční tabulky a ta bota, kterou jsme přidali, je značky Vans, takže já se podívám tady, že tady mám Vans nebo Vans a ta bota se jmenuje New School a zatím tady není, ale pokud kliknu někam kamkoliv na tu kontingenční tabulku pravým tlačítkem myši a zvolím v nabídce obnovit, tak se mi to sem načte a už tady mám tu botu New School. Takže vidíte, že to krásně funguje a takhle vlastně bude moct i v každé další otázce používat tu tabulku tenisky jednoduše a případně, kdybychom tam chtěli potom přidat nějaký řádek nebo i odebrat, tak by se to snadno po aktualizaci té kontingenční tabulky přes to právě tlačítko mělo vždycky do té tabulky načíst. Pojďme se podívat na druhý úkol. Zobrazte tržby podle regionu a značek, v závorce křížová tabulka, s možností vyfiltrovat kategorii bot.
Takže budu chtít zase vytvořit kontingenční tabulku a protože už jsem si ji pojmenoval jako tenisky, tak to můžu udělat následujícím způsobem. Kliknu zase na nějakou buňku, která bude levým horním rohem té kontingenční tabulky. Jak jsem říkal, doporučuji to udělat trošku níž, než úplně nahoře, kdybychom tam chtěli dát filtry a zrovna tady v tom případě ty filtry dávat budeme. A potom na kartě vložení, úplně vlevo, kliknu na ikonu kontingenční tabulka. To je standardní cesta, jak se ta kontingenční tabulka vytváří. A pokud mám označenou jenom jednu prázdnou buňku, tak se mi ta prázdná buňka tady nastaví jako umístění té kontingenční tabulky. Vidíte, že se to tady přepnulo i na existující list, protože jinak by bylo výchozí nový list. Jediné, co musím ještě vyplnit, je ta oblast té tabulky. Mohl bych samozřejmě přepnout na list data, tu tabulku označit, ale pokud už tu tabulku mám pojmenovanou tenisky, můžu jednoduše tady do toho políčka napsat tenisky. Kliknu na OK a je to, můžu začít vytvářet tu tabulku. Budu chtít tady mít zobrazené tržby, takže si vezmu zase pole tržby, dám je do hodnot a protože to je číselné pole, rovnou mám součet z tržby, což je vlastně to, co chci. A budu je chtít mít podle regionu a značek, a to tak, aby to byla křížová tabulka. Křížová tabulka je taková, která má něco ve sloupcích a něco v řádcích. Tak já vezmu například regiony, těch je méně a proto je dám do sloupců, což většinou vypadá lépe, takže mám vlastně 4 sloupce pro regiony, Praha, Brno, Ostrava, Plzeň. A vezmu si ještě značku, těch je trochu více, tak je dám do řádků. A takhle může vypadat křížová tabulka, která zkrátka má jedno pole v těch sloupcích, podle toho tady mám sloupce pro jednotlivé ty regiony a druhé pole má zase v těch řádcích, to jsou ty značky. Toto je křížová tabulka, to jsme chtěli a pokud bychom chtěli i celkové součty, to se tady teď automaticky nezobrazilo, tak bychom mohli na kartě návrh kontingenční tabulky, ve chvíli, kdy na ní stojím, tak tady mám kartu analýza kontingenční tabulky a kartu návrh. A na té kartě návrh můžeme skoro úplně vlevo tady kliknout na celkové součty a možnost například zapnout pro řádky a sloupce. A když to udělám, tak se mi tady zobrazí vždycky součet, tady v tom případě pro ty značky, tady v tom případě to je zase pro ty regiony. My tam ale ještě chceme mít možnost filtrovat podle kategorie bod, tak já si ještě vyberu tady pole kategorie a pokud na základě něj chci filtrovat, tak ho můžu přetáhnout do filtru. Takže vezmu kategorie, přetáhnu ho do filtru a mám tady tedy možnost právě na tou kontingenční tabulkou filtrovat kategorie. Když tady rozkliknu to tlačítko toho filtru, například vyfiltruju casual a mám tady. Tuhle možnost jsem můžu dát formální, zkrátka můžu tu tabulku filtrovat podle té kategorie. Tím je tedy úkol číslo 2 splněn. Další úkol. Zobrazte absolutní i relativní počty prodaných kusů bot rozdělených podle velikosti s možností filtrovat podle kategorie. Tak opět začnu tím, že si označím nějakou buňku, ideálně trochu níže, třeba A5, kliknu na kartu vložení, vlevo na kontingenční tabulka a napíšu jenom jako oblast, že má být tenisky, kliknu na OK a začnu tu kontingenčku vytvářet. Takže budeme chtít mít absolutní i relativní počty prodaných kusů. Tak já vezmu počty prodaných kusů, což je to množství, to už jsme tady měli. Vložím ho do hodnot, tím mám tedy součet z toho množství. To jsou právě absolutní počty kusů, to jsou přímo konkrétně ty počty kusů. Víme zkrátka, že jsme prodali 246 párů. My budeme chtít ještě zjistit relativní počty kusů, to znamená v procentech vyjádřené, ale k tomu se dostanu až za chvíli, až je rozdělíme na základě jednotlivých těch jakoby kritérií. Budeme chtít rozdělit podle velikosti a ještě je filtrovat podle kategorie. Tak vezmu si pole velikost, vložím ho například do řádků, asi to bude lepší, protože zase, jak říkám, lépe je mít více řádků než sloupců a vezmu ještě kategorii, dám ji do filtru, to jsme měli i v minulém příkladu. Teď vím vlastně, že od kolik jsme prodali kusů od jednotlivých velikostí bot, takže velikost 37 jsme prodali 28krát, velikost 38 jsme prodali 17krát a tak dále. My to ale chceme také znát relativně, to znamená, kolik procent ze všech prodaných bot jsme prodali ve velikosti například 38. Pokud to budeme chtít vyjádřit procentuálně, ale ještě i navíc k těm konkrétním číslům, co už tady máme, tak můžeme vzít znovu pole množství, znovu ho přetáhnout do hodnot. Teď se mi to tam objeví podruhé. Takže můžete jedno pole zkrátka mít v hodnotách vícekrát. Ale v tom druhém případě kliknu na jednu buňku v tom poli, v
přímo v té kontingenční tabulce pravým tlačítkem myši a zvolím tady ještě, že chci zobrazit hodnoty jako a místo té první volby žádný výpočet, která je zaškrtnutá, zvolím hned tu druhou, procent z celkového součtu. A jakmile to udělám, tak víte, že třeba například 6,91% ze všech bod, které jsme prodali, byly ve velikosti 38, což bylo konkrétně 17 kusů. A zase, kdybychom chtěli vidět ty celkové součty, tak bychom mohli chtít vždycky vidět tady součet všech těch kusů a tady součet všech těch procent, což by mělo být 100. To by se opět udělalo na kartě návrh vlevo, kde jsou tedy celkové součty a tady bychom to chtěli zapnout pouze pro sloupce, takže zvolím zapnout jenom pro sloupce a je to tak, tady je těch 100%. Tady aspoň vidíme, z čeho jsme to vlastně počítali. A tady vidíme, že těch 100% je 246 kusů. Tak pojďme se podívat na další příklad. Zobrazte relativní počty prodaných kusů za různé barvy pro každou značku. A zase jako křížová tabulka. Takže první krok, který udělám, je, že označím nějakou buňku, která bude levým horním rohem té kontingenční tabulky. Kliknu nahoře na vložení, kontingenční tabulka a pouze vyplním tu oblast, takže tam napíšu zase název té tabulky tenisky. Kliknu na OK a můžu začít vytvářet tu kontingenčku. Budu chtít zase zobrazit relativní počty prodaných kusů, takže si vezmu opět množství a to pole množství přetáhnu do hodnot. Mám tady těch 246. To, že to je relativní, to nechám ještě za chvíli. Nejdříve to rozdělím na základě jednotlivých těch skupin, takže budu to chtít rozdělit na podle barvy a podle značky a to tak, aby to byla křížová tabulka, takže jedno bude ve sloupcích, druhé bude v řádcích. Těch barev je asi méně, takže já tu barvu dám do sloupců a značek je více, tak je dám do řádků. Tak takhle bychom chtěli nějak, aby to vypadalo, ale chceme to zobrazit relativně, takže ne konkrétní absolutní počty kusů, ale zase relativně v procentech. Nicméně tentokrát to budeme chtít zobrazit trošku jinak, ne jako procent z celkového součtu, to znamená ne jako, že všechna ta čísla jsou 100%, ale budeme to chtít zobrazit pro každou jednotlivou značku. Takže v rámci jedné značky to je 100% a budeme chtít zjistit, kolik procent z těch adidasek bylo bílých, kolik z nich bylo černých a kolik z nich bylo modrých. Tak, abych to udělal, tak zase kliknu někam pravým tlačítkem myši, zvolím zobrazit hodnoty jako, ale tentokrát nezvolím procent z celkového součtu, ale budu chtít procent ze součtu řádku, protože mě bude zajímat vždycky to pro každou tu značku. Každá značka, která je v řádku, bude představovat 100%, takže budu chtít procent ze součtu řádku. Kliknu na to a kdybych si ještě opět na kartě návrh tady vlevo v celkových součtech zobrazil, zapnul pro řádky i sloupce ty celkové součty, tak můžu vidět, že každá ta značka představuje 100% a ta procenta jsou teda rozdělena pouze podle barvy. Takže v případě těch adidasek jsme zkrátka prodali 16% v bílé, 70% v černé a 13% v modré. A tak je to i pro další značky. Otázka číslo 5. Zobrazte počty prodaných kusů v jednotlivých měsících pro jednotlivé značky. Tak já začnu opět tak, že označím buňku A5, kliknu na kartu vložení, kontingenční tabulka, napíšu jako oblast, že to má být tenisky, kliknu na OK, to je v podstatě pořád stejné v každé další otázce. Ale budu chtít teď zobrazit počty prodaných kusů, což jsme vlastně dělali i předtím, takže vezmu množství a dám ho do hodnot. Nicméně tentokrát to budu chtít rozdělit pro měsíce a také pro značky. Tak řekněme, že značky bychom mohli dát do řádků. A pokud bychom to chtěli mít v jednotlivých měsících, tak bych vzal ještě datum prodeje, pole datum prodeje a dal bych ho do sloupců. A pokud to udělám, tak se mi tam automaticky rovnou vytvoří měsíce, označené jako čísla. Každý měsíc tady má římskou číslici. A dá se tady tím plusem rozkliknout na jednotlivé ty dny v tom měsíci, kdy se uskutečnil nějaký ten prodej, ale to nás v tuto chvíli nezajímá, nás zajímají jenom ty měsíce a proto já z těch sloupců, kam jsem vložil datum prodeje, ale rovnou se tam automaticky vytvořila i pole dny a měsíce, odstraním zase to pole datum prodeje, zase ho přetáhnu nahoru, i pole dny a ponechám tam pouze to pole měsíce, protože ostatní mě zkrátka nezajímají. V zadání mám pouze, že chci znát měsíce. Takže ponechám to takhle a takhle je vlastně ta tabulka, jak bych mohl chtít, aby to vypadalo. Co kdybych chtěl, aby v případě, že
tam jsme nic neprodali, byla 0 a ne prázdná buňka, to tady sice v zadání nemáme, ale kdybych to chtěl udělat, na kartě Analýza kontingenční tabulky vlevo je tlačítko možnosti a pokud na něj klikneme, tak se otevře okno pro nastavení možností kontingenční tabulky. A hned na té první záložce, na které se to otevře, je zaškrtnutá volba pro prázdné buňky zobrazit a tam je políčko, ve kterém nic není a proto se právě zobrazuje prázdná buňka. Pokud ale do toho políčka napíšu 0 a můžu tam napsat cokoliv, i třeba text, kdybych chtěl, ale já tam napíšu 0, kliknu na OK, tak se mě tam opravdu ta 0 zobrazí. Takže ve chvíli, kdy jsme opravdu neprodali, třeba žádnou Adidasku jsme neprodali v 7. měsíci, tak zkrátka tam teď máme opravdu 0. Tak 6. otázka je velmi jednoduchá. Zjistěte počet bot bez hodnocení. Tak opět si stoupnu třeba na buňku A5, tu na vložení kontingenční tabulka, napíšu tady tenisky, OK. A budu chtít zjistit počet bot, takže opět vezmu pole množství, přetáhnu ho do hodnot, ale pouze těch, které nemají žádné hodnocení. Takže to vlastně budu chtít vyfiltrovat. Tak si vezmu sloupec hodnocení, nebo pole hodnocení, vložím ho do filtrů a v těch filtrech rozkliknu tady v tom řádku pro ten filtr, rozkliknu opravdu ten filtr a zvolím tu možnost prázdné, protože pokud je tam prázdná buňka, tak se to vždycky tady zobrazí tímto způsobem prázdné v závorce. Kliknu na OK a vidím, že tedy počet bot, které nemají žádné hodnocení v té zdrojové tabulce, je 4. Otázka číslo 7. Zobrazte 10 nejprodávanějších modelů bot s prodaným množstvím a pořadím. Seřaďte je od nejprodávanějších. Tak označím si zase buňku A5, půjdu na vložení kontingenční tabulka, napíšu tenisky, OK. A budeme chtít tedy zobrazit 10 nejprodávanějších bot spolu s prodaným množstvím, to znamená, že opět tady budeme mít to množství, což je tady to pole, přetáhnu ho do hodnot. A budu chtít vidět ty modely těch bot, takže si vezmu model, dám ho do řádků. Nicméně budeme chtít vidět jenom těch 10 nejprodávanějších. Jak to udělat? Udělá se to tak, že nad těmi popisky řádků, kde jsou ty jednotlivé modely, je také filtr. A v tom filtru je, na rozdíl od jiného klasického filtru v klasické tabulce, možnost také filtrovat podle hodnot. To standardně v normální tabulce není, to je vlastně jenom v kontingenční tabulce. A když zvolím filtry hodnot, tak budu sice filtrovat tady ty popisky těch řádků, což jsou v našem případě ty modely, ale na základě těch hodnot, které jsou k nim přiřazené, což jsou v našem případě ta množství prodaných kusů. A my budeme chtít prvních 10 a to tady v té nabídce dokonce je přímo nastavené. Takže poslední možnost těch filtrech hodnot je prvních 10, kliknu na to a tady vidíte, že to je prvních 10 položek podle součet z množství. Tady ani nejde vybrat nic jiného, protože tam ani jiné pole zatím nemáme a my přesně tohleto chceme. Samozřejmě mohl bych upravit, že chci jiné množství než 10, ale my chceme 10, tak to nechám, kliknu na OK a teď tedy opravdu vidím těch 10 modelů, který jsme prodali nejvíce. Zároveň ale budu chtít zjistit i jejich pořadí. To se dá udělat následujícím způsobem. Opět vezmu pole množství, opět ho přetáhnu do hodnot, takže tam mám ještě jednou to množství těch prodaných kusů. A pokud budu chtít vidět pořadí, a vlastně mě zajímá, aby to bylo všechno od nejprodávanějších, tak bych chtěl, aby ten model, který je nejprodávanější, získal číslo 1. Ten, který je druhý nejprodávanější, aby získal číslo 2 a tak dále. Můžu to udělat tak, že kliknu zase na jednu buňku v tom poli množství v té kontingenční tabulce pravým tlačítkem myši, zvolím zobrazit hodnoty jako a tady dole v té nabídce je pořadí buď od nejmenších po největší, anebo od největších po nejmenší. My budeme chtít samozřejmě od největších po nejmenší, tak na to kliknu. Jenom potvrdím, že to chci podle toho modelu, takže OK. A teď to nejnižší číslo, což je 1, je pro ten model, kterého jsme prodali nejvíce. Takže víte, že tady je nejvyšší číslo 14 a proto je to jakoby první. Takže první nejprodávanější je tady ten konkrétní model. Když je tam 2, tak je to druhý nejprodávanější model, což je zase tady ten. No a my budeme chtít to ještě seřadit od toho nejprodávanějšího, takže můžu umístit kurzor například do toho množství, vlastně je to jedno do kterého sloupce, ale já to tedy umístím do toho sloupce, kde je přímo to množství a na kartě data tady zvolím, že to chci seřadit od
největší k nejmenšímu. A když to udělám, tak tedy nejvyšší číslo je nahoře, což je 14, a tady je samozřejmě naopak nejnižší číslo, protože to je ta první nejprodávanější. A takhle bych měl jít dál. My jsme jich sice zobrazili 10 a je tady nejvyšší číslo 5, ale to je proto, že je tady několik bod, které mají stejné pořadí. Takže 4, čtvrté v pořadí jsou vlastně 3 a pátý v pořadí je tady dokonce 8. Možná by ještě stálo za to si tady přepsat ty popisky těch sloupců. Možná místo součet z množství bych mohl mít jenom třeba počet. A součet z množství 2 bych mohl nazvat třeba pořadí. Takhle jsme to mohli udělat v každé jiné tabulce. Pokud přepíšete názvy tady těch sloupců, které jsou v těch hodnotách, tak se to zobrazí i tady vpravo dole v těch hodnotách opravdu. Můžete zkrátka názvy jednotlivých těch polí přejmenovat tímto způsobem. 8. otázka. Zobrazte průměrná hodnocení modelů bot rozdělených podle značky, včetně ikony semaforu. A to tak, že zelená bude mít hodnocení, které je více než 4,5, žlutá více než 4 a to, co je méně než 4, bude mít červenou. Tak opět začnu stejně, označím buňku A5, na kartě vložení vlevo kliknu na kontingenční tabulka, tady do toho okna napíšu tenisky, třeba Enter, a začnu to vytvářet. Takže budeme chtít mít průměrná hodnocení, to znamená, že tentokrát vezmu pole hodnocení, přetáhnu ho do hodnot. Zobrazí se mě tady součet z těch hodnocení, což samozřejmě nedává smysl, my budeme chtít mít průměr. Abych změnil ten výpočet, můžu kliknout přímo na to číslo v té kontingenční tabulce pravým tlačítkem myši, zvolit souhrn dat a místo součet tady zvolit, že chci průměr. Takže průměrné hodnocení úplně všech bot je 4,52 a tak dále. Ještě můžeme upravit i formát čísla, a to takže zase kliknu na to číslo pravým tlačítkem myši a zvolím tady formát čísla. A řekněme, že nastavím, že to bude číslo s 1/10 místem. Kliknu na OK, vidím teda, že to je 4,5 přibližně. A budeme chtít mít ta hodnocení rozdělená podle modelů bot a podle značek. Takže budu mít opět, jako už jsme to měli v jednom z předchozích příkladů, model v řádcích a ještě nad ním budu mít značku. Takže v řádcích je značka a pod tím je model, vypadá to takto a u každého toho modelu od jednotlivé té značky vidím tedy průměrné hodnocení, dokonce i za tu značku mám průměrné hodnocení. No a my budeme chtít k tomu ještě přidat ikony semaforu. To se dá udělat pomocí podměnného formátování. Stačí si stoupnout na jednu jedinou buňku s nějakým tím číslem, to už tady mám, a na kartě domů standardně kliknout tady na podměnné formátování a zvolit v tomto případě právě sady ikon. A pokud si ikonu semaforu, tak je to například tady ta možnost. Takže vyberu tady ten semafor. Nastaví se mi to pouze u té buňky, kterou jsem označil, ale objeví se tady ta ikona. Když ji rozkliknu, tak můžu zvolit, že chci zobrazit to podměnné formátování pro všechny buňky zobrazující průměr z hodnocení hodnot. Když to zvolím, tak se mi to objeví zkrátka v celém tom poli. A bude to od této chvíle nastavené u celého toho pole průměr z hodnocení, i když tu tabulku nějak změním. Takže kdybych například dal ty modely do sloupců, tak si to pořád bude pamatovat, že u všech těch čísel se zobrazí ta ikonka. Takže jakmile to nastavím pro celé to pole, tak se automaticky ta oblast toho poměrného formátování přizpůsobí té oblasti toho pole průměr zhodnocení v té kontingenční tabulce. Já to vrátím zase zpět. To byla jenom ukázka, abyste věděli, že se to bude teď automaticky přizpůsobovat. No ale my chceme ještě, aby to bylo tak, teď se mi to tady nějak skrylo, ale pokud si to označím ještě, sloučím, my budeme to chtít mít tak, aby zelená byla větší než 4,5, žlutá větší než 4 a to, co je menší než 4, aby bylo červené. To se dá nastavit tak, že si zase stoupnu na nějakou tu buňku, kde je ta ikona, kliknu na ikonu podměnné formátování a zvolím tady spravovat pravidla. Budeme tedy to pravidlo chtít upravit. Tady vidím to pravidlo, jednoduše pro úpravu toho pravidla můžu na něj dvojkliknout, tím se mi otevře okno toho pravidla a tady zvolím jiné nastavení. Budu chtít, aby to nebylo podle procent. Teď je to podle procent, že všechno, co je pod 33%, tak je
červené, všechno, co je nad 67% je zelené a mezi tím je to žluté. My to ale nechceme podle procent, my to chceme podle těch konkrétních hodnot, které jsou v těch buňkách, takže podle vlastně čísla. Tak zvolím tady číslo, tady taky číslo a ta čísla budou pro žlutou 4 a pro zelenou 4,5. Pokud to takhle nastavím, kliknu na OK a ještě jednou OK, tak teď už by to mělo fungovat. Takže jakmile je to vyšší než 4,5, tak zkrátka je to zelené. Pokud je to po 4,5, ale nad 4, tak je to žluté. A jakmile je to nižší než 4, tak je to vždycky červené. A takhle jsme to chtěli. Poslední, 9. otázka. Zobrazte relativní počty prodejů v jednotlivých dnech týdne, seřazené od pondělí do neděle. Toto je trošku těžší, protože v kontingenční tabulce se datum standardně neumí zobrazit jako dny v týdnu, nebo nemůžeme je rozdělit podle dne týdne, podobně jako jsme to předtím měli s měsíci. Takhle jednoduché to není v té kontingenční tabulce. Budeme muset udělat nějakou úpravu ještě předtím, než se ta data dostanou do té kontingenční tabulky. Mohli bychom to samozřejmě udělat už v tom zdroji, ale pokud do toho zdroje zasahovat nechceme nebo nemůžeme, můžeme ještě tu úpravu udělat mezi zdrojem a tou cílovou kontingenční tabulkou. A to pomocí doplňku Power Pivot. Tak já opět kliknu na buňku A5, opět půjdu na vložení, kontingenční tabulka, napíšu tenisky, ale tentokrát tady v tom okně dole ještě zaškrtnu, že chci přidat tato data do datového modelu. A pokud to udělám a kliknu na OK, tak se mi přidá ta tabulka do toho Power Pivotu. Pokud teď půjdu na kartu data a kliknu tady na tohleto zelené, na tu zelenou ikonu a zvolím spravovat datový model, tak se mi objeví ta zdrojová tabulka, ale můžu ji tady ještě upravovat přímo v tom Power Pivotu. Podobně jako v Excelu. Pokud budu chtít z toho data prodeje získat den týdne a napsat ho jako slovo, tak bych mohl vlastně nastavit jiný formát čísla toho data. Podobně jako se to dělá v Excelu. Ale já budu chtít ten formát čísla, respektive ten den týdne, napsat ještě do jiného sloupce. Takže si stoupnu do jakoby nového sloupce, do první buňky a kliknu do řádku vzorců a začnu psát vzorec. Rovná se a použiju funkci formát, která umí nastavit formát čísla nějaké hodnotě, což v našem případě bude to datum. Takže první argument je právě ta hodnota, napíšu D, zvolím tady název toho sloupce datum prodeje, středník a druhý argument je ten formát. Do uvozovek napíšu formát čísla stejně jako bych to udělal v Excelu, kdy 4D mi získají z data právě den týdne. 3D by získali pouze zkratku, takže pro sobotu například SO, ale 4D mi získají z toho celý název sobota. Uzavřu uvozovky, uzavřu závorky, stisknu Enter a v tom sloupci teď mám jednotlivé dny v týdnu. Ten sloupec si ještě přejmenuju, takže kliknu do toho záhlaví dvakrát a nazvu to třeba den týdne prodeje. Stisknu Enter. Můžu zavřít ten Power Pivot klasicky křížkem pravo nahoře a teď jsem opět tady v té nové kontingenční tabulce a začnu ji vytvářet. Vidíte, že tady v těch polích mám to své nové pole den týdne prodeje a ten právě použiju, tady to pole právě použiju k tomu, abych na základě něj rozdělil jednotlivé ty počty těch prodejů. Takže vezmu den týdne prodeje, dám ho do řádků, tím se mi tedy vypíší ty dny v týdnu a budu chtít znát relativní počty prodejů. Takže opět vezmeme množství, dáme ho do hodnot, ale budeme ho chtít zobrazit relativně. Takže zase kliknu na jedno číslo v tom poli pravým tlačítkem myši, zvolím zobrazit hodnoty jako, zvolím tady možnost procent z celkového součtu, ale budu to chtít ještě navíc seřadit od pondělí do neděle. A to je trošku opět výzva, protože my bychom samozřejmě mohli tady to seřadit klasicky filtrem od A do Z nebo od Z do A, nicméně dny v týdnu nejsou podle abecedy. Budeme to chtít opravdu mít klasicky od pondělí až do neděle, což není podle abecedy a proto budu muset zvolit ještě další možnosti řazení. V nich tady zvolit, že to budu chtít mít vzestupně, protože to opravdu chci mít od pondělí, nicméně ne od A do Z a proto ještě dole kliknu na další možnosti. A pokud to udělám a odškrtnu tady seřadit automaticky při každé aktualizaci sestavy, tak můžu pod tím tady dole zvolit nějaký jiný seznam a jeden z nich jsou právě dny v týdnu, pondělí, úterý a tak dále. Tak to zvolím.
kliknu na OK, ještě jednou na OK a už to mám opravdu od pondělí do neděle. Takže víme, že například ve čtvrtek se těch bot prodalo úplně nejvíce, 19,51%, a naopak v pondělí se prodalo pouze 5,69%. Doufám, že vám tyto příklady pomohly lépe porozumět práci s kontingenčními tabulkami, a pokud se vám líbily, tak jak už jsem řekl v úvodu tohoto videa, mám pro členy kanálu připravené ještě další sady úkolů pro kontingenční tabulky a samozřejmě i další exkluzivní obsah.